Ono se mi tam nahrálo třeba 94% a pak se tam nehrál jako do konce, no. Takže to mi právě jako muselo to bylo právě škoda, já jsem chtěl, aby se mi tam nahrálo 3, no. Takže nějaká ta videa s tou slovou, která to tam budu muset pak ještě vydat a budu tam muset ještě dohrát, no. Teda dohrát, no. Tam budu muset ještě dohrát nějaká ta videa. Taky nevím, já. Já se tam budu muset přesat, já mám pak to zase ještě mokrý a pak se budu muset přesat, no. Jako je to vám hrozně moc rád, no, protože to je skvělý, prostě v tom, že to bude mě jako fajn, že to mě bude hodně YouTube, protože to prostě padá mě jako sociální systém, mám YouTube, hrozně moc rád. A je to fajn, no, jako YouTube, protože to je jako skvělý, že to bude hrát videa, ukázat lidem svou tvorbu, kde mu jich vidě, že mě lajky třeba, kde mu jich odběr, takže to se vidí, ale to tam. Takže to je to, co jsem si to chtěl tam jako hodně rád. Jako na YouTube koukám na různá videa, na všechno možná různá videa, ale tak třeba někdy, když budu potom jako v budoucnu tak někdy třeba sáníkovat, tak to bych se mohl nahrát třeba sáníku, no. Na YouTube je nejde všechno možný, no. Ale když si můj tvorby, tak moje tvorba je prostě jako zaměřená na něco takhle, takové ty to vlogy, jak se docela povídám. Ty tracky tam mám, jo, hudbu jako to starám na sám. To mám tam také hraní her na svém kanále YouTube. A co tam můžete jako prostě toho, že tam pak vnoučnu a hraju tu povíčku, tak na tu povíčku se teď jsem hodně. Když se povíčka bude hodně v pohodě, no. Takže se povíčka bude parádně. Bude hodně v pohodě. Bude parádně. Jako díkou současné době, aby se mi dařilo nahrávat na YouTube ta videa, takže to bych chtěl, aby mi YouTube ta videa vzala, nebo vlastně bych tam pořádal nahrát jako všichni. Všechno to, to videa, co mi tam ještě vchází, tak to bych tam ještě nahrát. No. A bylo by to dobře, kdyby to tam. Jo, jak jsem nějaký ten strach, nebo nějaký ty strachy, tak já jsem ten, když jsme se jako říkal, prostě jsem to ještě čím to nechci zkoumat. A prostě jak jsem ten strach, tak jsem si prostě tu svoji skorbu, jednu z Malestarte, ten na to dobré. A potom ten sladký barevný pojistén a ochucený barevný pojistén. No a to jsem si pouštěl a tak to prostě jsem pak byl úplně v pohodě. To se pak bylo nevědomý. To se pak bylo hodně nevědomý. To se pak bylo nevědomý. Takže jsme tady takhle v pokoji, když ti lidi jdeme v pokoji. No ale, tak jeho část jsem ukázal, jo, že to, že tam bylo pustit rádio a ono tam právě
no, přes 200 korun, přes 200 korun. A jsem rád, že je tady jako masivní a jakože ten přetížek je na něm, tak to se mi jako hodně. A teda prostě ono to nechce nezaostřit.